Mapa číslo 2, Dismemberment a duel Dloob versus Fragma. A fight! Budeme sledovat Dlooba, který bohužel prohrál na té úvodní divoké mapě Blood Run, která opravdu nabídla až překvapivě mnoho fragů. Většinou to bývá opravdu hodně taktický souboj a kdo například sledoval naše streamy z uplynulé Kreontechland 3, kde dokázal Forsten porazit Blackfyra, tak na té mapě vyhrál 1-0. Takže je vidět, že opravdu ty hráčské skilly se různí v Quake Life, je to hodně zajímavé. A teď sledujeme souboj o červené brnění na mapě Dismemberment. Z vrchu prší na Dlooba rakety, ale nakonec si to Fragma rozmyslel. A bude se snažit vybojovat si pozici na meze, ale zatím se snaží kontrolovat Dlooba, ale ten mu zasadil po jumperu nepříjemně rail, ale Fragma mu nezůstal nic dlužen. A teď si předvedl opravdu krásnou střelu. Já za sebou budu něco muset dělat, abych byl schopen vůbec mluvit. Každopádně moc pěkná práce v podání Fragmy, který dvěma raily se ujímá vedení. Teď raketou mu tam přišel Dloob pod ruce a je to 2-0. Další krásný rail Fragma předvádí, že s touto zbraní patří k nejnebezpečnějším hráčům v Čechách i na Slovensku. Jeho accuracy je teď 100%, přátelé, takže 100%. Každý zásah v podání Fragmy našel svůj cíl a díky tomu má tento hráč na mapě Dismemberment vedení 3-0 a zatím plný map control. Dloob tam opět se snaží něco předvést, ale pěkná práce v podání Fragmy, který zdržuje červené brnění tak, aby samozřejmě nevěděl jeho soupeř, kdy se bude spawnovat. Dal si s tím opravdu na čas, no a pomalu Alice se bude přesouvat na Megu, která se nám spawnuje za 10 vteřin. Po cestě sebral ještě žluté brnění. Jak je na tom Dloob? Ten už se též chystá na duel o Megu. Naskočil tam v sebevědomě, ale Fragma ho opět dokázal vyprovodit několika raketami. A teď tam raket jumpem jde do pěkné práce s railem a ve výskoku to dokázal, že po spawnu je opravdu neomylný. A další fantastický rail ve výskoku. 7-0 vede Fragma na mapě Dismemberment a jasně si říká o první místo v základní skupině Asus NQL. Další fantastický rail a musíte se štípnout jako já, jestli se vám to nezdá, přátelé, protože 87% accuracy, další fantastický rail v podání Fragmy, který to zaokrouhl teď se svojí přesností na 88%. To je neuvěřitelné a na Dismembermentu si tak opravdu Dloob zatím vylamuje zuby, protože proti takto skvěle střílejícímu hráči to je opravdu těžké, protože je vidět, každá rána v podání Fragmy opravdu najde svůj cíl, to je až opravdu neuvěřitelné, 90%. Fragma opravdu nezná hranic a skóre 10-0, v čase 3-0-6, další trefený rail. A Dloob z toho určitě nebude mít dnes dobré spaní. Teď konečně Fragma ukázal, že je člověk a netrefil. Ale po teleportu možná se bude snažit svému soupeři zasadit nějaký další rail. Dloob se pomalu, ale jistě též zastřeluje, ale Fragma teď chladnokrevně zvolil raketu a podařilo se mu získat již 11. frag a tento zápas, ač to nevypadá, by mohl být tak rozhodnut velice rychle, 12-0. A podobně jako na Blood Runu nás tak bude čekat asi divoká bitva, kde bych Dloobovi přál alespoň několik fragů. Na straně Fragmy si dokážu odhadnout takových 25 fragů. Jsem zvědav, jak to nakonec dopadne. A tento zápas jste si mohli vsadit na našich stránkách esport.hitpoint.cz, takže určitě držíte palce buď Fragmovi nebo Dloobovi. Pokud Dloobovi, tak asi se potíte a koušete prsty, protože 13-0 na Dismembermentu a celkem solidní výprask na mapě Blood Run jasně mluví pro borce, který minulou sezónu obsadil druhé místo za Krysou, dokázalo porazit na jedné mapě a teď předvádí, že tu fazonu získává s vstupem do playoff opravdu pomalu a listě znovu. 15-0, totální map control a Dloob se nedostal na této mapě téměř k ničemu. Trefil tam pár railů, jeho accuracy je 40%, ale oproti Fragmovi, který si teď opravdu se svým soupeřem dělá co chce, raketou poslal Dlooba do vzduchu a opět dalším zářezem na railu diktuje tempo tohoto utkání.
To už je skoro exibice a střelnice na dismemberment, teď 30 hitpointů na straně Fragmy, takže Dlub by konečně mohl získat první bod, ale Fragma opět mu vystavil stopku a na polovině dismembermentu jsme tak svědky celkem slušného nářezu v podání Fragmy, který si připsal 9 fragů railem a 8 fragů raketou. Podání Dluba zatím 4 červená brnění, ani jedna mega, a to si myslím, že hraje velkou roli. Teď tam Dlub šel celkem zajímavě do toho souboje. Riskuje teď přímý souboj s Fragmou na raily, nakonec mu tam posílá rakety, typuje, kudy Fragma půjde. Snaží se ho najít v hledáčku svého railu, ale Fragma opět smrtelně střílí ty svoje raily. Dlub, pokud by teď dostal rail, tak je po smrti. Bude se snažit dostat na Megu a krásně si tam na něj Fragma počkal, než se stihl Dlub zorientovat. Tak už je po něm 18-0 a tohle pomalu Alistě opravdu zavání blamáží. Držme palce Dlubovi, ať si připíše alespoň jeden frag a nejde o Kanára. 19-0. To je solidní výprask a je vidět, jaký rozdíl v této základní skupině je mezi prvním a druhým hráčem. Oba dva hráči dokázali porazit Miku i Smrkyho. Mika nakonec urval vítězství 2-1 nad Smrkym, takže Smrky v úvodu Asus NQL 2 obsadil trošku předpokládaně poslední místo, ale myslím si, že získal obrovské zkušenosti a proti Mikovi alespoň na té jedné mapě se mohl radovat z vítězství, což pro něj může znamenat motivaci do dalších sezon po novém roce. No, Mika tedy na třetím místě, které není postupové, ale zajišťuje nasazení právě do další sezóny. No a Dlub teď bojuje odvážně proti Fragmovi, ale ten vede 20-0 po 7 minutách. Další fantastické raily, teď ovšem Fragma musí unikat, po dlouhé době ho Dlub dokázal zahnat. Nemá ovšem žádný armor a Fragma ve vzduchu z otočky před teleportem opět rozsévá zlo. A skóre minus 1, 21 je víc než výmluvné. Jedna raketa, druhá raketa, Dlub konečně se raduje z prvního fragu, ale na jeho skóre stále svítí nula, protože se tam jednou zabil sám. On na fragmu pokračuje, rakety létají vzduchem a Dlub umírá po 22. Fragma z 36 hitpointy, časuje Megu. Mezitím ještě bere nějaké další power upy a ze spoda tam na něj číhal Dlub, nebezpečně, ale proti Fragmovi do přímého souboje s railem je opravdové bláznoství. Těch impresivů je tam tolik, že se nám pomalu, ale jistě nevejdou, přátelé, na obrazovku na streamu Hitpoint TV. Sledujete závěr mapy Dismemberment v duelu Fragma versus Dlub. Dlub celkem sympaticky zahrál úvod a prostředek úvodní mapy Blood Run, ale teď na Dismembermentu byl podroben opravdu horké zkoušce. Fragma si teď dovolil dvě smrti, ale Dlubovi okamžitě ušetřil další nepříjemné smrti. Teď Dlub machine gunem vykřesal ještě naději na to, že bude mít alespoň 5 fragů, ale to skóre už je tak obrovské a hlavně ty raily jsou tak smrtící v podání Fragmy, že není žádná cesta pro Dluba, jak ještě tento zápas zdramatizovat. Fragma opravdu Railmaster, další impresiv s číslem 10, už se ty obrázky museli zhromáždit, protože už by nám přepláceli celou obrazovku. Další frag railem, tato mapa opravdu je skvělou ukázkou střelby Fragmy. 13 fragů na railu, 14 fragů na raketě, teď asi přijde na řadu Dlub, který na jumpedu dokázal Fragmu ještě zachytit, takže živí šanci na to, že bude mít pátý frag. Ale to bude asi z jeho strany vše. Dlub se tak bude muset připravovat na soupeře, který postoupí z prvního místa. Z jeho skupiny se bude bojovat proti Forstenově skupině, takže z největší pravděpodobností to může být právě Forsten. A bude se nám tak pomalu ale si opakovat grand finále Asus Tournament, kde dokázal Dlub v velice tvrdých technických podmínkách porazit Forstena 2-1. Forsten teď určitě ale míří hodně vysoko, ale my se vraťme k tomuto duelu, kde hlavní roli hraje Fragma.
který z 11. impresivy teď opravdu předvádí, že na mapě Dismemberment to může být hodně divočina. 4, 3 vteřiny do konce, přátelé, a je konec. Fragma vítězí na druhé mapě Dismemberment 28-5 a jasně si tak říká o postup z prvního místa do playoff, kde už se bude hrát o všechno. Takže gratulujeme Fragmovi, dobrá práce v podání Dluba, který postupuje z druhého místa.